Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu hru Driver San Francisco a už tu máme konečně tu máme tu Tannerovu misi, je to, co se tak strašně těšil, názvem Útěka, si pomozte Ordelovi stoupat v zepříčku Jerichova gangu. My pomůžeme Ordelovi stoupnout. Tak jo. Jdeme teda na to. Be smart, man. Play this one clean. I plan to. Vystaňte se k Ordelovi, OK. Uvidím, co tohle bude za misi, ale snažíme se už dostat k tomu Jerichovi, jakýmkoliv způsobem. Takhle by to mohlo být. Uvní. I vole, vy jste pak hrozný. You're waiting for what exactly? Nothing. Then drive. Ježišmarja, co se to kurva děje? They never leave. Pojďte policii. Then I'll tell you where to go. Prděle. No, to bude sranda. Give them credit, these cops are persistent. Počkej, musím najít nějaké schopné auto. Přesně tady tohle. Počkej, možná tohle. Na tohle. Give them credit, these cops are persistent. Sorry, if it doesn't slow us down, I don't care. Just keep going. By to mohlo vyjít, než se otočí. What's on the agenda today then? The agenda with Jericho. You asked too many questions. Jo. Hey, we lost one. Now what? Anto. Get me to the industrial park. Unikli jste, výborně. No, I was just a teď máme 1000 metrů cestu. Dobrý, no. Tak jo. Průmyslová oblast, už ji vidím. You have to tell me how the cops knew where to find you. No, I know. To je jako ten Ordel? Ne, to není Ordel. Nebo my jsme ovládli Ordelovo tělo? Teď já fakt nevím. Ale jsme na pravém místě. A máme tady ukázku. A zase policajti. Well, you were right. Fed's here too. It's predictable. Get me through here. Anyway you can. How am I? Just do it. Jsi prděl. Au. Tak máme se zdrát. This car tagged? I'm in it. That's all. Fuck. When I've got you to wherever it is we're going, is there anything? Take me to the large barn on the lower slopes. And you're never gonna see me. So no, there's nothing else you can do. Keep driving. Teď vůbec neví, možná bychom mohli to takhle odpsát. You trying to impress me, Ordel? Seriously, when we get there. You ever watch a man on life support? All those valves popping, wheezing. But it's that helpless look. Hala. You know what it says? Vyšlo to? It says I wish I had asked so many dumb questions. Yeah, we're losing. Should I throw you a party? Gee, would you? Nemá proti. Jo, teď na to skočí. Neskočí. Pojďte mi, jeden tam je. Počkej. Forgive me guys, but I'm deep undercover here and you're messing up my plan.
We got another cop. You think this is a game? Yeah. Still doing your best? Yes. Time to do better. How many are there back there? Enough. Will you tell Jericho I did good? Right. Until I'm exactly where I need to be. You didn't do anything. Teď. Pojď. Musím to využít. Nevyužiju. A počkej. Tak počkej. Ty vole, to je tak pomalý. To je ono. Ne! Forgive me guys, but I'm deep undercover here and you're messing up my play. Teď pojď, otoč to. A můžu tam prostě zajet na to místo? Já to zkusím. You okay? Just get me where I'm going. Už vy mě regulárně serete. Abyste to věděli. Give them credit, these cops are persistent. Forgive me guys, but I'm deep undercover here and you're messing up my... Now they better have their seatbelts on. Give them credit, these cops are persistent. Nice jail tats. You've been in prison, huh? Just kidding. Forgive me guys, but I'm deep undercover here and you're messing up my play. By mohlo zabrát. They better have their seatbelts on. Sorry, just drive. One more of those and I swear your next ride will be a hearse. I'm no apology, just drive. Tak. Hang on. Tak, dobrý druhý. Tyjo, to musí vyjít. Jo. No sweat. I hope so. Because I like you, Wardell. To vyjde. I wouldn't want you to get hurt. Need to get this guy where he's going. Even if he's a psychopath. Haha. A pohoda. Dovezte klienta ke 100 dole. To mohlo být už v pohodě. Ale já nesmím doničit to auto, jako já už se sotva to moje auto drží, jo. A tak to by mohlo být v pohodě. Tak. Dobrý. A tady, přesně tady. A tady už by se to mohlo ukončit. Ta mise. Hello? I don't know what's come over you, Ordell, but keep it up. There's a job coming, something big. Messing up isn't an option, understand? Sure, I understand. Aha, takže my jsme v těle Ordella. Fakt, že jo? Seems like Ordell's going places. Whether he likes it or not, I'm along for the ride. Ordell získal Leilinu důvěru. Now we're getting somewhere. Ordell's almost incited Jericho's terrorist plot. We've got a new face in town. And this big job Layla talked about. Looks like all this hard work is finally paying off. Kirk. Kirk. A ne. Do prdela. Ne. A je to tady. Čekají nás ty na piču mise. Ty nejvíc na piču mise. Právě teďka musíme udělat. Raďte ukradená. A tak ty ukradená vozidla. Dva náklady, jako by se mohli zvládnout.
vehicles due to be auctioned this evening were stolen. But this is Levine and Dyson Dispatch. Why are we in on this? It's for charity, Levine. A police charity. Ignore him, Dispatch. We got this. Počkej, to tam je ta na piču. What did you just sign us up for, huh? Je to tam na piču, myslím. A kurva. My se kurňa dojebali. Tak to snad udělám, už konečně. Musím. Počkej. Všimněte se do vozidla. Aha. Dělej. Nice ride. Now to take it back home. Na nákladák. Dostal vozidlo na nákladák, to by mohlo být v pohodě. Musím ovšem dát pozor. Přesně na tohle. Ty vole. No ale takovou to neudělám. Ty vole. To je za auto. Drž hubu. Pojď, tady výskok. Nám pomůže ještě nějaké ty metry ušetřit. Ty vole, to není prdel, ale dobrý, už jsme tam. První auto právě teďka. Tak. To je ten Aston Martin, tak to udělám. Sorry Mac, I got other plans. It's Raul. Hey, come on, just give those guys the car. This is what we're paid for. Time's a ticking. This is metro. Don't scratch it! Hey, you're right. Gotta keep the sale price up. Damn it, I've gotta keep this car intact! I know! Co děláš? If I can't keep this car roadworthy, it's useless to us. Kolik, 400 metrů? No, he stole it from the auction, Marcel. We're selling it to... Ne, to neděláš. Jedu za ním. Dělej. Nezatáčej ty chuju. Dobrý, díky moc. Hele, on čím dál víc ujíždí. Nezatáčej. To je piča. To není normální. Dělej. No. Tak to nejhorší máme za sebou. Ty máme tohle. Ty máme 2 minuty. To můžeme dát. Co dále? Jaši piču, že takovou dálku musím jet. To snad ne, chlapci. 1000 něco metrů. Jaši prdel! Kurva, už mám zase nervy. Zase mám nervy. Začneme tím Astonem. So, I get to drive some classics, bag some car thieves, and it's all for charity. What a perfect day. Jsem tím Astonem. Je ten Aston. Tady. Ještě pojď. Tak. Marcel, I will hit you. What's your name? You know it's Raul. Just pull over and give them the car. Tak. No can do. Aby už to... Ujeď, dokud můžeš. Tisíc metrů, ty vole, ale. Tak, dobrý, teď využijeme ten kamion, pokud se zatočí. Dobré. Mě dojeli. Mě regulérně dojeli.
Dělej. Ty, je to to normální? Hej, to je fakt mise jak pro debily. Time's a ticking. No já vím, že... Ty vole, neser mě. Já vím, že čas utíká. Idioti, no, vždycky naletí. Ty vole, mě to musím otočit, ty vole, a rychle to našulit sem. Tak. Dobře. Ty musím dát fakt pozor, počkat, ale teď tu mám auto starý. A to je, nevím jakou to je da, to je těch 1000 metrů, ale dobrý. Budu dát pozor. Pojedu organizovaně a hlavně musím dát pozor, že ty auta jsou nějaké už doničené. Čili jeden náraz a konec. Regulárně konec. A ono se za ten čas dá zvládnout, jenom musím prostě být opatrnej. 700 metrů. Nenarážet. 600, jo, to vypadá dobře. Zatím nebudu ovšem zbytečně tady tlachat, třeba to nestihnu. Klini se. Ty vole, auto. Dobrý. Tohle jsme zvládli. Tak. Tak a tady máme hnedka další. To má dost životu, takže to tady zajedeme fajně jenom sem. Abych správně, abych nelhal, tak pojedeme tu dva. 400 metrů. No, ty vole, ten čas budeme mít. To je poslední. Udělám to takhle. Já driftujem trošku, ať ušetříme ten čas a... Ne, ale jak mi bude toto auto dělat, tak v piči. Ale já tady musím máknout, tady si musím máknout, mám minutu něco. Ne, musím si máknout. Tak. Deliver one more stolen car and the world's a better place. Tisíc metrů. To mě poser. No to ne. Já myslím, že to mi se aspoň těch 800. 700 a ono to je taká kurevská dálka. Kurevská pálka. Makat, ty vole. Ale fakt, že jo. Ale vypadá to dost nadějně. Hlavně doufám, že ten poslední stojí, ne? Se nepletu. Poslední stojí. Se mi zdá. Což znamená, že by toto mělo být úplně OK. Bez problému. Mi řeknou, že mám mít ještě na jeden. Tak budu zabíjet, ale jo. Hoši. Jirka to dal. Brzda. Je to tam. Je to tam. O můj bože, já to dal. Díky bohu, díky bohu. Ale tam by sta... Ne. Ty vole, tak to ne. To ne, chlapci. Já musím si nějak udělat tu nejvíc na kokot misi. Jako, ano, pravda, zbavil jsem se jedné mise na piču, ale ještě musím dělat tuhle misi, která je na piču. A to je ochránit ten obrněný vůz. Což doufám, že zvládnu, protože když budu dobře vybírat auta a ničit ty spojedou proti mně, mohl bych to zvládnout. Uvidíme, ty vole, bude to fakt prdel, ho. Když to nedám teďka, tak to dělám off screenu, chci už prostě příště užít s čistým kontem. Bez těchto misí. Takže uvidíme. No teď doufám, tyhle mě nesmím zbytečně narazit.
ubrat si, jako jestli musím ubrat ty... ty těch život toho vozidla. To byla strašná škoda. Hlavně nesmím dovolit, aby do něho narazili tam ty další šuliny. To bude strašně důležité. Ale myslím si, že regulárně tohle dát můžu. Regulárně věřím, že to dát můžu. Tak. Tak jo. There it is. Tamhle to je. A teď musím dát pozor na ty auta, ty vole. Správně vybírat. Vždycky jsem si mohl mě trefit. Počkej, tak budeme hledat, takže tu je někde. Tak, výborně. První, já musím vydržet hlavně ten časový limit celý. Ty vole, já to několikrát minu, ale počkej tohle. Aha. Zabralo. Tak a teď musíme zase rychle úřadovat, protože tady jsou další vozidla. Já musím úřadovat, ale mimo víš cajku, protože vezmu takhle. Že jste mi řekli. Tak pojď. Já to zase minu. Ale to jsou také školácké chyby. Tak. Výborně, výborně. Tak a hnedka makat. Ty bo tam vidím nějaké podezřelé vozidlo. Výborně, Cadillac zabral a teď musíme především tak nahoru. Především chytře. Tady to. Dobrý. Dobrý, tak to by bylo taky. Kolik máme minut? Minuta ještě, minuta 47. 47. Ty se blížíš k vozu. Aha. Ty vole, no. To není fakt lehké všechny ty vozidla kontrolovat. Jo, to však jo.
Taky chci udělat. Hele, pojď mi. Já ho zase minu. Nesmím tolik tračovat, musím klidu. Přesně tak. A ještě musím použít tady toho brouka. Tak. Ne. A do prdele. Dobrý. Tak, a hlavně musím teď zase hlídat si ty auta, oni jsou zase tady poblíž, tak počkej, tak přímo, půjdeš na ránu. Tak, nikam nepůjdeš. Ani jednoho jsem netrefil. Tak počkej. Ale si chlapci vezmu toto. Hele, tam to musím ubrat něco. A ještě potřebuju tady toho dorazit. 100%. Tak. Máme dvojitou řežbu za sebou. Tyhle životu máme dost, tybo, chtěl by to udržet, ale teď tady ty vody tam to sedou. Tam tu frčí dvě vozidla. No kaput. Co? What? Pojďte zni... Chápete to? Jsem zničil to auto dvojitě. To nechápu. Tak, teď se dojebal, frajere. Tak, easy. Hele, a ještě tyhle ty dva musíme dorazit. Když by bylo dobré. Na ně toto. Maybe lying in wait isn't the way to go. Shift up high and hit him early instead. Hotovo. Dneska mám super den. Že bych to fakt udělal? Jo. Jsou tam policajti. A z toho plyne, ne pánové, že jsem tuhle misi udělal. Ty vole, já to fakt udělal. To ne, to mi nepovídej, že jsem to fakt udělal. A hele. Super. And how the hell am I gonna stop him? Ardell Williams is driving for Jericho's crew. I'm gonna drop in on him. Tyva, takže máme tuhle kapitolu zmáknutou. Podle všeho. Budeme ještě, máme ještě zmáknutou. Cut her teeth in Africa. Whichever dirty war, whichever side, the girl knows how to get paid. There's a job coming. Something big. Messing up isn't an option, understand? Já jsem úplně spokojený. Já jsem naprosto spokojený, dámy a pánové. Protože se mi povedlo. Ty dvě mise špatně udělat a máme tu ten novou misi, kterou si uděláme příště.
Takže uvidíme, co nás, kam nás to zavere, jestli nás to už zavere k někomu ke spojencům, nějakým spojencům. Dokončíte Ordelu velký úkol. No, takže to uděláme příště. Takže pokud se vám tento díl líbil, tak dejte like, ty vole, jsem strašně rád, ani nevíte, jak jste tady úplně nadšenej, ty vole, jsem ty dvě hodně na piču, mi se zvládl. Takže pokud se vám tento díl líbil, dejte like, zatím teda čus.